Ahoj, vítám vás u dalšího videjka z Rivershineu. Ještě než se na dnešní dobrodružství vrhneme, tak budu ráda, když dáte vědět lajkem a komentářem, jak se vám dnešní videjko líbí. A pokud ještě nemáte odběr, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, ať vám chodí upozornění. A všem, kteří už odebírají a zároveň i členům, bych chtěla moc krát poděkovat za podporu. Co nám přinesl dnešní třetí letní den? O divocí konici na Crystal Lake, kde jsem kráva nekoupila ten lepší pen, koupila jsem ho vedle. Ach jo. A to je všechno. To je všechno, takže já tady hodím rychlý očko na naše záhonky, jestli nám něco neroste. Neroste, tak v tom případě jdeme za koníkama. Já jsem teda nechávala minulé koníky na pastvině, až teda na Bazalka a na River, protože tady ty koníky já potřebuji mít plný energie. Takže já je tady ještě obstarám rychle. A koníci, kteří jsou na pedoku, ty tam zatím nechám. Zatím se postarám o ty lenci. A o tam ty koníky potom se postaráme později. Tak, tu máš Timothy, hej. I když já bych mohla aspoň jednoho koníka, ale... tady ty koníky, já jsem chtěla se jít prvně podívat na ten Crystal Lake, na ty divoký koníky. A to s tady těma koníkama nechci. Tak já vezmu nějakýho z pedoku. A tady na mě naši šampioni počkají až po divokým koníkovi. Půjdeme závodit. Tak, bašti, bašti. No. Koho vytáhnu? Hele, ty seš tady tak jako na kraji oceánku, tak pojď sem. Seš tady na kraji, tak půjdeš se mnou. Jedeme teda na Crystal Lake. Já jsem minule chtěla prodat takovou tu obyčejnou podestýlku, kterou nepoužívám, kterou tady všude jako sbírám, táme tu slámu. A zapomněla jsem na to, mám pocit, prodala jsem jenom mrkve a ty hovna jejich. Takže ještě než se vrhneme na Crystal Lake, tak já bych se tady chtěla podívat, jestli to náhodou nemůžu prodat. Protože já toho mám fakt jako docela dost. A fakt to nepoužívám. Takže shop, sell. A to je to 9. Já mám pocit, že jsem toho měla trošku víc. A teď nevím, co jsem... Jo, prodala jsem. Jo, dobrý. Já mám pocit, že jsem toho měla víc. Počkat, počkat, počkat. Inventář. 8. Fakt 8. Ježišmarja. Já bych při... Je, oceánku. Co tu děláš? Jsi přišel zahřát ke krbu. A já bych fakt jako přísahala, že jsem toho měla víc. Já mám pocit, že když jsem se dívala asi 4 herní dny dozadu, tak... Že jsem toho měla, ale je pravda, že já občas omylem místo těch mých hoblin, tam hodím tu slámu, no. Tak je možný, že jsem je prostě vyplácala, no to je jedno. Každopádně, koníci jsou tady na, tady si dám, ne počkej, to není ono, tady si dám značku. A koníci jsou teda, pokud se nepletu, tady tím směrem. Jo. Takže se jdeme podívat. Tady zase sláma, tak já si ji utrhnu. Jsem strašně zvědavá, co nám dneska zavítalo za koníky, tady takhle. Už je vidím tamhle vzadu, už je tam vzadu vidím. Jsem strašně zvědavá, co tady budeme mít za barvičky, já asi vidím něco úplně nádherného. Tam je ta kravička. Ona má takovou světlou barvu. Ten je pěkný. Tu kravičku chci. A tam je další krav. Ježíš Maria. Dobroš, takže pojďme vzít asi spíš tuhle kravičku, protože tam mě teď, když ji vidím, zaujala mnohem víc. Tohle koně, ježíš, já jsem si říkala, že trošku vydělám peníze. Že budu mít koníka na prodej, ale když vidím, jak je krásná tady ta barvička, tak jako to nevím, jestli prodám. To asi úplně nezvládnu prodat tady toho krasavce. To je fakt nádherný kůň, tyjo. Jsem zvědavá, že ho uvidím pořádně zblízka, takhle jako
jsem zatím neměla moc možnost si ho pořádně prohlídnout, ale vypadá nádherně. Asi ani nepůjdu pro ty ostatní, protože tady ten jako fakt mě okouzl úplně nejvíc. Tak pojeď, krasavče, pojeď. No, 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 jen jeď. Tak, ukáž, počkej tu oceánku, podíváme se, ježiš, to je krasavec. To bych chtěla, aby byla Klisna asi. No, to je nádhera. Dobroš, tak co seš, jak se jmenuješ? Dark Chestnut Roan Sabino. OK. Klisna! Pane bože, to je Klisna! Tak to je skvělý. No, jako tady nemáme asi jako o čem, já ji beru. Adopt. Já už teďko nestíhám ty koně jako trénovat, jo, v tom dni. A teďko ještě přitáhnu další Klisnu. Pane bože. Ach jo, no dobroš, jdeme domů. Já jsem zvědavá, kdy mi hra nabídne jakoby ten výběh. Nebo jestli to je jakože táme ta část výběhu, která ještě není postavena. Asi na to budu muset Ježiš, to je krasavec. No ty seš na i dlouhej ocásek s hřívou. Já ji dám do výběhu, ale. Protože i oceána hodím do výběhu. No a vzhledem na to, že její jméno je strašně zvláštní, tak mi dávejte pod tohleto videjko návrhy na jméno pro tuto krásku. Ta je fakt nádherná, tyjo. Nádherná. No. Jedeme z bazalky. Já jsem dala všechny, že jo, do toho výběhu. No to je jedno. Já si tam bazalka nějak odchytím. Bazalek je tamhle, s River. Bazalek by rád, koukám do toho zadního výběhu. Pojď, jedeme. Já jsem se mohla podívat po 100 letech, jak jsou na tom... Já jsem zapomněla, který tlačítko to je. Já myslela, že to je Gčko. Dobře, pojďme se na to podívat přes Ičko. Tady by mělo být... Jo, tady to je. Helena, Rocky Mountain, budeme mít brzo sochu. A na Lupin Meadow taky. Takže nesmíme tady ty závody zapomenout. Jako první si ale zajedeme ten pokročilej, protože prostě těžký prachy. Doplníme hruštičkou a pokračujeme dál. To máme teda kompletní Lupin Meadow, tak jdeme na Rocky Mountain, to je taky docela takový jako náročnější závod. Trošku mi chybí, že v průběhu těch závodů není reálný čas někde napsaný, abych věděla. Já si totiž vždycky zapomenu před odstartováním závodu kouknout, kolik je ten den hodin. A než ho dojedu, tak na to zapomenu a pak se zase vzpomenu, až když jedu jako delší závod, že jsem se zase nepodívala. Takže by se mi to tam jako trošku hodilo, aby to tam bylo ještě někde zároveň psáno. Ale co se dá dělat teda? To není špatný čas. To není špatný čas. Máme tyhle ty dva závody. Dáme si Pine Forest a pak nám bude chybět Crystal a Rivershine. Takže šup na ně.
Tak, Bazalku odvedu domů a rychle vytáhnu River na poslední dva závody. Doufám, že ty dva závody ještě stihnu, protože ty jo, chci všechny penízky možný, co tam jsou. A můžu tam jít tudy? Yes. Tak to je skvělý. Teďko rychle najít River. Tady, pojď River. Jedeme. Honem holka, pojeď, máme. Ty to asi nestihnu oba dva. Je 16 hodin, než tam dojedu, bude 16 hodin. Nějakých zhruba asi. Kdyby trval třeba hodinu, tak to asi jako stihnu, protože myslím, že až od 19 jsou závody zavřený. Ale nevím, jestli netrvá díl, mě některý závody, některý dny přijdou, že jsou, že mi jako sebrali strašně moc času. Jiný dny mi ten stejný závod přijde, že mi sebral míň času. A já nevím, prostě takový, vůbec nevím, jestli se mi ten zdá, nebo asi jako logicky jo, ale dobrý, hele, dáme Crystal Lake, ten je jako za víc peněz. Ať kdyby náhodou jsem nestihla ještě ten town, tak ať nám nepropadne taková suma, ať nám prostě propadne ta nejnižší možná suma z té výhry, co propadnout může. No, tak co, stíháme ještě ten poslední. Dělej, tyjo, jestli to nestínu, tak budu naštvaná. Yes! Tak toto bylo podle mě strašně těsný. Já nevím, jestli to končí v 18, ty závody, nebo až v 19. Ale pro jistotu lepší jako takhle to. Jestli to končí v 18, tak to bylo fakt jako těsný, tyjo. Ani jsem tomu koni nestihla dát jako žádnej doplněk, nějaký jablíčko nebo... Ale jo, je to dobrý, máme pro dnešek všechny závody zajetý, to je pro mě asi nejdůležitější. Trénovat můžu i po půlnoci, to je jako, to mi nevadí. A questy tu žádný nemáme dneska, takže... Tak jo, je to za náma. No, máme krásných 24 tisíc, což je hezká sumička, vůbec si jako nestěžuju a myslím, že kupovat nic, já nevím, já mám pocit, že minule tady byl Liam ve městě, on už tu není, a škoda, jsem přemýšlela, že bych koupila ten další výběh, to rozšíří, i když vlastně na to stejně určitě ani nemám, to stalo nějak 100 tisíc, myslím, 111, nebo pokud si pamatuju správně, teď fakt nevím, to bych kecala. Každopádně musím zavést ještě Bazalka do boxu, tady ještě by jsem si mohla dát, dám si mrkvičku a mohla by jsem potrénovat jump, flexibility, speed. Potrénujeme dneska asi ty skoky a ten speed, tady lens s River. Takže si to tady půjdeme koupit. Já jsem si možná mohla koupit u té druhý River ty závody tady, ty, co máme ještě zamčený. Nevadí. Jdeme teda speed, jsem říkala, myslím, že jo. Speed a skoky. Takže to tady budeme chviličku takhle trénovat. Myslím, že má nízkou i flexibilitu. Že bych jako si mohla občas někde dát nějaký jako kolečko. Třeba takhle šup, hop. Bazalka, já jsem minule řešila, že Bazalce to nedávalo dovednosti. Bazalka je vlastně... Bez potenciálu, já jsem kretén. No, nebo minule. Pro mě to bylo dneska, protože natáčíme zase dva díly za sebou. ale to jo. Já jsem se divila, že proč to nedává. Myslela jsem si, že mám rozbitýho koně. A ona nemá potenciál, tyjo. To až budu stříhat, tak to tam musím připsat. Protože jinak mi budete psát do komentářů, že vole, ty seš kráva, všechny má potenciál. Ach jo,
Ach, bože, bože, mě to vůbec nedošlo v tu chvíli, že to, já nejsem zvyklá chodit s bazalkem skákat, já vždycky vyjíždím mu na těch závodech, odhodím ho do boxu a jedu na dalšího koně, takže nejsem úplně zvyklá s bazalkem chodit trénovat. Bazalku, pojď do boxu. No a mě teďko ještě napadá, že by jsem mohla připustit tadyhle tu novou krásku. A asi by se mi líbilo jí připustit s Clear Grassem. Takže pojďme zkusit nový připuštění. Wild River. Jo, teď přišla. Green Velvet. Velvet ne. Tady je. Naše nová krasavice. A přidáme jí tady 79% šance, tady 62% šance. No, já bych chtěla s tím Clear Grassem. 62%. To nevadí. To nevadí. Pojďme je zkusit spárovat. A uvidíme, co nám z těchto dvou fišáků vzejde. Každopádně, máme 9 hodin a já bych ještě šla trénovat. Vezmu tady Oceána. Dneska se zaměříme na co? Flexibility, jump. Já asi se zaměřím na tady ty tři a příště zase někdy na flexibilitu. Otázkou je, co mu dát. Já mu můžu dát jenom jedno to krmivo. A nejnižší má asi ty skoky. Ale zase, aby to uběhlo. Já mu dám asi výdrž. Toto, dáme mu barley. Budeme trénovat výdrž. Tak pojď. A výdrž teda nemusím ani trénovat nahoře. Můžu si jezdit tady tak jako po pozemku. To jsem teda... Počkat, já mu dám ještě nějaký mlsek, jo. Tak. Ať na tom není úplně bídně. A budeme se tady prostě projíždět po pozemku a budeme trénovat teda výdrž. Tady je potom taky jakože nějaká ohrada. Strašně by mě zajímalo, co tady to bude. Já už bych jako chtěla mít nějaký ty věci, jo, tady zase poodemykaný, ale... Já čekám, jestli mě tam k tomu zavede hra, nebo jestli si to budu muset nějak jako vykoumat. Tady je potom totiž taky ještě... Já si myslím, že tohle bude asi ten výběh pro ty ostatní koně. Nebude to on, ten výběh, kam si dám ty... Schválně mi napište do komentáře, vy, co jste mi to psali, jestli tohle to nebude ten výběh, kam se budou dávat ty koníci, který už se nevejdou do boxu. Protože to by asi odpovídalo. Protože tam to byla nějaká jízdárna, to předtím, na co jsem koukala. Tady nahoře to vypadá jako nějaký, nevím, záhonky. Ještě asi budou... A tady to už je náš pozemek, jo, teda výběh, jasně. No, ok. A ono se to trénuje jako docela blbě, když potom ten koník zpomalí a trénuje se v tom cvalu ten speed. Tady aspoň než se dobije, tak já si utrhnu tohle a seberu jablíčko. Kam si myslíš, že jdeš? Ty máš odpočívat. Ach jo. A dobře, tak já s ním ještě potrénuji i trošičku tu flexibilitu. Tak tady s ním budu chviličku jezdit. Takhle jak má nízkou tu výdrž, tak už se strašně blbě ta výdrž trénuje, protože on fakt jako moc dlouho tryskat nemůže. Pak to rychle klasne, že to ani nestihnu zpomalit, tak já tady tu poslední tu... Špetku tý staminy hodím takhle do speedu a do flexibility. A ještě vytáhnu, kdo nám chybí. Chybí nám... Já jsem nechala... Jo, počkat, dva koně jsou jasně na připustku. OK, jo, tak dneska mám už jenom dva koníky. Jo, dneska mě to bude odsejpat rychleji. Tu mám mrkvičku, tu mám další mrkvičku, výborně, to mám radost. No, a co s tebou? Co ty máš nízký? Skoky. Tak budeme asi skákat. Já jsem mu teda nedala žádnou mlsku na podporu toho tréninku, ale to asi nevadí. Já si nepamatuju, kolik má ty skoky. Tak já si tady dám ten pokročilej.
19 jenom. Je, tak to jsem si mohla dát jiný. Počkat, počkat, počkat. Tak to já si dám ještě. To nemá cenu. Dám si ty kytky. Tady je takováhle totiž pěkná řada. Ježiši, počkat, já jsem špatný ovládání mám nastavený. Tady si budu takhle asi běhat kolečko vždycky. Ježíš, koňo. Půjdeš na prodej, dřív než to odhlasujou v těch komentářích, ty šmejde. Já jsem, nevím, prostě úplně neschopná. Já totiž, jak už moc trénuju, potom, už je to několikátý ten kůň, tak já už potom jako ztrácím vnímání, už jsem tak jako vypnutá a už jenom čekám, až to dotrénuju na ukončení toho videa. A jsem napjatá spíš jako, když vím, že ještě budu natáčet potom, tak jsem spíš napjatá na ten další den, co nás čeká v tom jako novém dni. A vůbec se jako nesoustředím. A teď já nevím, jestli mám po tady tom videu natočit ještě třetí dnešní jakože díl Rivershinu, nebo jestli mám jít natočit Osta. A vůbec nevím. Nevím, nevím, na co mám chuť. Já mám jako chuť na Rivershine, ale přijde mi, že vám tím Rivershinem strašně spamuju ten YouTube. Že tam toho je fakt jako teďko hodně. A vím, že některý z vás i baví ten Ost. Takže já nevím, jestli se mi, i když jako musím říct, že ten Riverše mě prostě baví víc, jo, já jsem o to Osta měla takový jako větší očekávání, trošičku mě tam mrzí to opakování těch foticích questů, těch z bodu A do bodu B, co nejrychleji a tak, takže některé ty questy, co tam se opakují, to mě jako docela trošku odrazuje od té hry, ale jako dohrát to chci, to určitě. Hele, nevím, jak jsme na tom. Nula, jasně, to jsem chtěla říct, že nevím, jak jsme na tom, ale že už jako bych vyměnila koně. A Velvet teda má nízkou flexibilitu a endurance. Takže já bych s Velvet prostě tady přehodila ovládání. A tady bych s ní takhle jako běhala. Ať už ve cvalu nebo v trysku kolečka. Ještě jakože není úplně vyždímaná, ale mě popravdě jako moc nebaví takhle běhat do kroužku. A takže bych nejradši už ukončila ten trénink. Ono je to takový hrozně nudný, ale já nevím, jak jako efektivněji bych tu flexibilitu trénovala, když jsem líná jít na mapu, na který je ten lepší trénink na tu flexibilitu. Tady to mi přijde takový jako nejefektivnější, ale to je hrozně nudný pro boha, takže já tady takhle u tohohle tréninku trpím. A já jsem zase taková, jako že ona možná ta flexibilita není až tak potřeba, já nevím, jo, možná až potom časem zjistím, že třeba nějakou konkrétní flexibilitu potřebuji na nějaký třeba pokročilejší závody. Ale teď v tuto chvíli jakoby mi přijde, že ta flexibilita moc, moc jako roli nehraje. Asi bude hrát tu roli, jo, určitě, protože by tam jinak nebyla. Ale zatím mi to tak přijde, že je taková nejmín důležitá dovednost. Takže bych ji možná ani nemusela trénovat zatím. Ale nechci právě jako si říkat, že to je nedůležitý a potom zjistím, že aha, já tady potřebuju flexibilitu a já žádnou nemám, protože jsem jako doteďka netrénovala, protože jsem si myslela, že je nedůležitá. Takže ráda to jakoby dorovnávám ty dovednosti, abych je měla zhruba na nějaký té stejné úrovni. Když mám něco hodně nízkého, tak se to snažím jako dorovnat k těm ostatním dovednostem a tak. No a to by bylo teda z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Uvidíme se u nějakého dalšího. Mějte se krásně. Ahoj.